Čau lidi, já vás tam u dalšího videa, u dalšího dílu Fullboy Priory. A dneska jdeme s Badíkem na Tišnovskou rozhlednu. Nejdu na kole, ale jdu pěšky. Takže, no tak, počasí bylo teda nádherný, ty vůkladní mráček. Takže, bylo to dobrý. Takže tak. Tak, po chvilku později jsme našli posed. Tak jsem neváhal ani chvilku a šel jsem se na ten posed podívat. No, klasicky já. A no, týho na tenhle posed jsem dřív chodil, si pamatuju. No, nic moc tam nebylo, jenom nějaký listí a výhled tam byl pěkný teda, no. No, týho. A pak, o chvilku později jsme našli další posed. No a to bych zase nebyl já, kdybych se na ten posed nešel podívat. Tak jsem šel zase nahoru. No, výhled už byl takový menší, ale bylo to by. Tak, tady jsem se tak s Badíkem jakože trochu hrál i. No, tady už jdeme v tom lese, už jdeme do kopce. A no, bylo teda docela bahno, ale no, tak dalo se to vydržet. Takže, no, takže tak, tyjo. A tady je krmelec, tyjo. Takže jsem se tak podíval na ten krmelec, tyjo. A no, šli jsme dál. Takže tak. No. A Badík bat furt utíkal někam do křoví, takže no. Takže tak. Tady jsem zrovna na něho to volal, ať přijde, protože mobil někde pryč. No a tady se nám Badík zatoulal, ano, utekl nám trochu, protože furt tam v tom lese běhal všude možně a devogo, tak jsem se ho vydal hledat, nebo vydal, běžel jsem za ním, nebo běžel, šel, ale on byl úplně na druhé straně než já, takže já jsem ho hledal na debilní straně, ale no, ale už jsem viděl, že se našel, přiběhl. No, Badík furt si rád, jakoby. Takže tak. No, teď, když jsem tam natáčel, jak jsem zrovna tam šlápal do hovna. To nevadí. No. Divoko, Badík se vykoupal v nějaký kaluži, nebo co to bylo. Tak byl celý mokrý. No, jo. Takže tak. No i dál. Jsme vlastně šli do takového kopečku zase. A divoko, no. Nevím, co bych tomu dál řekl. No, furt s Badíkem jsme nějak běhali různě a no, nějak jsme se furt bavili. Takže, tak, asi, no. Takže tak. No, tady, kdo si pamatuje nějak ten jeden díl z Flipových přírody, jsem šel na tom, když jsem byl na tom super hřišti, tak zrovna na tomhle místě jsem jel na kole a tam dozadu jsem jel na to hřiště, takže už jsme od té rozhledny byli fakt jenom kousek. Jak jsme šli furt do kopce, tak jsem si musel odpočinout trošku. No, už jsme se fakt hodně blížili k té rozhledně, takže tak, tam jsem se ještě koukal na ty ukazatele, když to už mám to. A tady vlastně jsou nějaký pro děcka, zase nějaký hádanky a tak jsem se taky tak na to mrknul. A šli jsme, Badík už byl na vodítku, bylo tam strašně moc lidí, jo. Jak bylo krásně, tak prostě tam bylo hodně lidí, ale tak jsme barem museli mít na vodítku, protože tam chodili i lidi se psama. A dobře, by to asi úplně nedopadlo. Tady už teda rozhodně trochu vidět. Tady jsou nějaký další úkoly, hry, nevím. A no, tady jsem se rozběhl, ani nevím zatím. Tady se to žížalo, tak jsem tak si po ní přešel. Otočil jsem se, no jo. A šel jsem dál. No a tady už jsme. A už jsme u té rozhlední. Jo, Badík, ty vogo si to užívá, jo, rozhledna pěkně, jo. A šel jsem nahoru